Takže čusák lidi, já vás vítám u dnešního druhého dne na naší dovolené. A dneska už budeme v Německu. Hned na začátku pojedeme na pevnost Königstein, potom pojedeme ještě na nějaký zámek a po večeři jedeme na laserovou show do bazénu. No a potom ještě možná večer bude jeden vlog. Včera jsem ani ráno nemohl natáčet vlog, protože jsme to nestíhali, a takže teď máme čas, tak vám to natáčím. Teď pustím fotky a u dalšího dne čau. Takže čusák lidi, já vás vítám tady na pevnosti Königstein a jelikož je to tady všechno německé, jak jsme dostali takovýhle audio průvodce. A no zatím je to tady dobrý a jak vidíte za mnou, tak je tady parádní výhled. A ještě vám potom ukážu další výhledy, to vidíte možná ještě v těch fotkách.